Kam tady lidi napíše? Co to je? Tady se 20 lidí, kámo, zprdala. Jakoby, my jsme mrtví. Já letím do zádu. Jsme sami, jo. Ve Vortegu, neber to. Ne, tak to. To je bot, kurva, ty žumko. Ale hovno. Kámo, fajtí, ani fajtí. Crack live, vajt. O YouTube? Jo, je na hit. Dead. Wildcat, nice. Ještě, že jsi skoupil skin za 200 ječek, ty slabá kundovala. Ten je low, podle mě byl, to je. Není! Já to píši posem, ty kurva. On zdrhá. Kde? U mě, od sraček. Běžím. Tady je týpek. Dobrý, na hit. Tady je týpek na hit, Vortego. O, no. Tady, o! Počkej! Kamo, full trio, bro! Kamo, bottom! Neutíkej! Ne! No to jdem, dva not. Jeden máš zabitýho! Dobrý, půjdu, půjdu! Já mám jak to by. Kamo, je na hit! Aaaa! Ah! Ola, jsem zlatýho! Kam prosím, jak dostat lukem, já ho zhodím, vole. A. No, další. Ano, výborně. Díká, žumpář. A, já jsem byl do pasti! No, my bike, my bike. Dead. Kamo, co děláte? Má jednu, OK. Kamo. To zvedej, to byla pas na blbečko, on tam byl full trio, piče schovaný. Asi jo. Vás vidí. A no, hlava! FOBA! Okay. No, znova hlava! Ježiš, kámo, já jsem... Ježiš. Počkej, jako dva dostali hlavu nebo spinish, no? A ty... Pozor! Zdaváš jsem za full bolt! Já dostávám bully, jak svině, je kreklej! Je kreklej, halo! Bílý! Ach! Zara. Já jsem slav full box, ten nejlepší hráč. To jsem boosta. Box! Já nesuju, check! Auto, auto! Dej mu hlavu dovnitř, 85 dostal dovnitř. Kreklej. Kamo, zajebte ho. Au, prostíte dvou, no. Mě. Tve. Běžím. Já jdu do zóny. Ne, u mě nikdo. Oni po mě střílí, vole. Máš míníčka nebo? Mám všechno. Co jsem vynílova. Vyhalte, chilluj, pomáhám ti. Tak nepomáhám. Ježiš, já mám primal arka, jestli nic netrefím, vole. Vyhal, ty jsi odhoven. Já se dávám vetky. Chillujte, jenom chillujte, teď dám vetky. Dozad. Vrteku, za náma, týpek, 35. Za náma, 70, ne, Vrteku. Jo, za náma je na hit. Dostal vím jak svině. Extrémně low. On proč krajkuje. Jumpas, dead. Já ho šeknu. Yep. Čeká, popnu medky, dať mám to. Mám shieldy z něho. Kde jsou? Vidíte je. Oni prostě utíkají pořád. Ale kam, kurva? Samozřejmě, že v tom křoví, kámo. Jo? Kokot, píčo. Jaký, mě ho nemůže trefit. Tam není, vole. Jo, je. Zatím shooterem je, a to je ten ninja. Kraklej. Bye. Aaaa! Víčo, my streamujeme po sobě. Dead. Ale tamhle, full trio. Jo, nice. Já vidím. Jdu škoda. Plus 52. Já vidím, vole. On je ve křoví tady v tom, jo? Dej mu hlavu do křoví. Tam to je zase fight. Fight storočia. Sekunda. Jde do stromu, jo? Kam on nejde trefit? 35 v tom křoví. To co je? O, ding, kam on, by jim všichni dostali. Okay. To jak se stojí nahoru? Tam je posraný křoví, ty vole. Crack. Dead. No, nice, konečně. Jsou na high, jo? Jo, jdu.
Jeden už je dead, jo? Jeden dropl tamhle. Já po něm jdu, jo? Jo. Čuješ Vortegu? Killuju, ale na kde, vole? Ono liší! Ono liší! 30, 60. Kamo, šup! Je kreklej, je kreklej, je Violeta. No, kámo, on jde na tou stranu, kde jsem byl já. Tak po něm třeba střílej, kámo. A ty to nevidím, ty debile. White. Má white. Má 80 white. Musím jít do zóny, kámo. Kámo, proč ujíždí však? To je hloupej kokot. On nemůže se dostat do zóny, tady je kopec. Pojď to vyhodit. Má papriku, kámo. Víš jak nafetovat. Víš, co ten běží, ale. 32. Oh, no, to jsi mu dal. Krása, bomba, pecka. Jo, ale on si teď takzvaně přiběhnul. Vyhol to rychlej. Běžím, vole. Krek, 150. Čo, Vortek uklidu. A takhle, hashtag na Violeta. Jo, jo, to je přesně ono. Já. Jo. Yeah, Vortegu. Nevím, no, já mu dal 160. Kamo, ale však ono chcíplo teď během chvilky 5 lidí, vole. A jo. A jsou tamhle podle mě v tom fightu. A nebo on možná měl hodně noklí, nevím. Aha! Mrdu na prvky, nebo na kapka! Tam. Jo, já fightím 33, co? 10 kapu TS, insane. Hej, 3 týmy, to znamená, že to jsou obě dua, ne? Ne. Trio, asalo. 32. Ježiš, oni mají ten odsraček luk. Je to jedno trio, jedno solo. Hlava, 69. Ty to odkud tebe. A má dostanu ding. Ty píču, co musíte. Je, oni mají to sirena. On mi dá pump, kámo. Kámo, oba jsou white. I Serena, I Travis, white. Kámo, u mě má málo jak silný, já to mrdám. Dead. U mě jsou dva nice. Koboti, jo? A jeden z nich má málo. Ne, jdu nápoje, ne. Dead. Nice. Vejta, jsem chtěl healovat. Ano, můžu skákat. Čo to ne? Ne. On to editnul, já jsem tam nemohl postavit podlahu. Jako Vortek je moc sraček, komplít. Kam, je solo Vortek, on je solo. Jo, okay. Není vole. Je vole. Je? On se nemohl zvednout. Kámo, to má se dostal. Dává si biga, dává si biga. Pičo. Je na hit, prvě jenom. Ok, jedna ve jedna, vyhýluj se. No, vystav se hlavně. Kámo, 4 měsíce jsem to nehrál, zavři si držku. Ježíš, on to editl, takže jsem tam nemohl dát, vole, podlahu, kámo. To bylo unlucky, no, vůbec jsem to viděl, no. Ale jako bylo, no. Kámo, vem si ten look, vole. Proč máš zelenou infantry? Ježíš, ty dostáš bully do toho lásta. Člověk jsi totálně po píči. On někde v křoví, podle mě. Běž do zále. On se někde trtkat do ryci, vole, v křoví. Jo. Můžeš stavět ze dřeva, prosím tě, jo? Ne, já nechci. Ty máš raptor, víš, jo? No, jako teď, když měl ten loot, tak ho zapálíš, vole. Ale já ho nemám, takže ho nezapálím. Ale jelikož jsi odsraček, vole, tak jsi prostě debil. Hej, může tě podkopat, bacha. Nemůže. Jo, rychle boosteri sásku, vole, to budu ne. To pozdě, to je nestíhá. Byl fight jak season 4? Jenom sprayuj, vole, jenom sprayuj. Píči, sprayuj. O, bomba! O, okej. To je rebel, kámo. Ne! Ty vole, ty máš štěstí, že to má taková žumpa, kámo. Já bych se bylo vědět, kokota. Kámo. Já jsem se ztratil normálně u něj boxu. Ty piče, takhle na ty Vince fleku.